Záběry z kázy ztraceného letadla v odlehlé oblasti Venezuely potvrzují jeho osud. Let 708 West Caribbean Airways se záhadně zřítil z výšky více než 9 kilometrů. Letadlo letělo z Panamy, patřilo kolumbijské společnosti. Na palubě bylo 160 francouzských občanů. Je to vůbec největší nehoda, jaká se na území Venezuely stala. Vyšetřovatelé doufají, že poslední zoufalá slova posádky West 708. Máte na palubě potíže? jim pomohou zjistit příčinu nehody. Potvrzuji, řekni jim, že nám zhasly oba motory. Místo toho ale záhada narůstá. Je to ztráta rychlosti, kapitáne, ztráta rychlosti. Piloti se nemohou dohodnout, proč letadlo padá. A teď je na vyšetřovatelích, aby to zjistili. Vyšetřování leteckých neštěstí. Toto je skutečný příběh založený na oficiálních zprávách a výpovědích očitých svědků. Letadlo, které letělo příliš vysoko. srpen 2005. Na panamském mezinárodním letišti Tocumen začíná s 2hodinovým zpožděním nástup na let 708 společnosti West Caribbean Airways. Je po půlnoci. 152 pasažérů tohoto čártrového letu se vrací domů na Martinik. Byli si prohlédnout panamský průplav. Kapitán Omar Ospina se svou posádkou právě přiletěl z Kolumbie. A protože už má zpoždění, musí se s letadlem rychle vrátit. Neočekávaných zpoždění je ale víc. První důstojník David Munoz informuje kapitána, že na let je příliš mnoho rezervací. Obsazené je dokonce i nouzové sedadlo v pilotní kabině. Já to zařídím. Aleko, potřebuju tě, abys na palubě něco oznámil ve španělštině a angličtině. Ano, pane. Angela a Luisa můžou zůstat tady. Řeknu jim to. 2 letušky zůstanou v Panamě, protože na palubě pro ně není dost místa. Pane, právě jsme dostali konečný seznam nákladu. Kontrolují hmotnost letadla Start z dráhy 2.1 vlevo, pane, 3050 metrů. a délku startovací dráhy. Kapitán Ospina vypočítává, že se bezpečně dostane do vzduchu. Trasa letu je povede skrz špatné počasí. Na to je ale posádka během sezóny hurikánů zvyklá. Jsme připraveni k odletu. Požádejte o povolení startu. Pozemní služba West Caribbean Airways 708 žádá o odtlačení od brány 28. West Caribbean 708, povoleno odtlačení od brány 28. Pokračujte na dráhu 2.1 vlevo. West Caribbean 708, dráha 2.1 vlevo, volná pro start. V1. Zvednout. V 1 hodinu ráno začíná let 708 svou cestu na Martinik. Startovali z panamského letiště Tocumen s příliš těžkým nákladem a na příliš dlouhý let pro toto letadlo. Let měl trvat 3 hodiny. Stoupali do výšky 9,5 kilometru na počáteční stanovenou letovou hladinu. Do letového plánu uvedli konečnou letovou výšku 10 kilometrů. Piloti řídí letadlo MD-80. Toto letadlo je snadno rozpoznatelné podle 2 vzadu namontovaných motorů. MD-80 je velmi dobré letadlo. Je to model, který byl odvozen od DC-9. Prodloužili ho, má lepší využití paliva, novější přístrojové vybavení a avioniku. Zapnout odmrazování, prosím. S rostoucí výškou klesá teplota, takže zapínají odmrazovací systém letadla.
Půl hodiny po začátku letu ve výšce 9400 metrů se počasí před nimi výrazně zhoršuje. Směrem od Atlantiku se k ním blíží malý hurikán, který způsobil prudké větry nad celou oblastí. Požádejte o odklon doleva. Barranquilla West 708 žádá o odklon doleva kvůli počasí. 708 West Caribbean, odklon vlevo povolen. Za počasí, ve kterém letěli, je běžné, že se piloti odkloní od původní trasy, aby se špatnému počasí vyhnuli. Brzy by se to mělo zlepšit. – 40 minut po startu letadla už spotřebovali tolik paliva, že můžou letět výš. Aby snížili váhu, museli vystoupat jen do výšky 9,5 kilometru, počkat, až váha klesne a pak vystoupat až do výšky 10 kilometrů. Půjdeme na 330. 330. Barranquilla West 708 žádá o hladinu 330. 708 povoleno stoupání do výšky 330. Nyní kapitán začíná stoupat do naplánované výšky 10 000 metrů. Vypni odmrazování. Nemůžu přidat. Kapitán si všímá, že motory špatně reagují. Jdu na záchod. Posádka si toho příliš nevšímá. Po téměř třetině cesty na Martinik let 708 West Caribbean vstupuje do venezuelského vzdušného prostoru. Byl by koláč a káva pro oba? Nebo se máme rozdělit? Se sílící bouří začíná prvnímu důstojníkovi Muñozovi dělat starosti námraze. Mám to zapnout, kapitáne? Máme let? Zapněte to. Brzy se turbulence zhoršuje. Bože, to je hrozné počasí. Rozsviťte pokyn k zapnutí pásu. Zůstaňte na svých místech. Stlumím světla, aby cestující nevstávali. Neměli bychom klesnout dolů na 310? Ano. Maiquetía Whisky Charlie. Středisko řízení letového provozu Maiquetía ve Venezuele není vybavené radarem. Žádáte klesání na hladinu 310. Dispečer je závislý na pilotech, aby mu řekli, kde jsou. 310. Kapitán Ospina vypíná autopilota. Dejte tam 310. Letadlo začíná klesat do výšky 9400 metrů. Turbulence se však zhoršují. A pak najednou začne vibrovat řídící páka. Je to nejvážnější varování, jaké může posádka dostat. Kapitánova řídící páka začne vibrovat, aby ho varovala, že letadlo letí nebezpečně pomalu. Ve výšce asi 9400 metrů náhle letadlo začíná padat. Je to ztráta rychlosti, kapitáne. Ztráta rychlosti. Letadlo rychle padá.
Posádka má jen vteřiny na to, aby zjistila proč. West 708 klesáme na 240. Klesáte na 240. Máte na palubě potíže? Potvrzuji. Řekněte mu, že nám zhasly oba motory. Zhasly nám oba motory. Potvrďte. Zhasly nám oba motory. Rozumím. Potvrďte směr a vzdálenosti od Punta Cabela, pokud můžete. Dispečer potřebuje zjistit, kde jsou. Negativní. Jsme ve 4200 metrech. Jsme v 4200. A klesáme dolů, letadlo je neovladatelné. Sehněte hlavy, zůstaňte dole. Sehněte hlavy. Potvrďte cestující na palubě, záměry a vzdálenost od navigačního bodu, pokud můžete. 152 lidí na palubě, letadlo neovladatelné. Během pouhých 30 vteřin letadlo padá o 2700 metrů. Rozumím, 152 lidí na palubě. Potvrzuji. Rozumím. Potvrďte vaši současnou výšku. Whisky, Charlie, whisky. Whisky, Charlie, whisky. 708. Potvrďte pozici, pokud můžete. Whisky, Charlie, whisky. 708. Potvrďte pozici, pokud můžete. Při letu ve výšce téměř 10 kilometrů náhle začne let 708 West Caribbean záhadně padat dolů. Dispečer ve Venezuele nezná ani místo dopadu a ani neví, zda někdo přežil. Ráno poté, co let 708 West Caribbean zmizel, obyvatelé jedné venezuelské vesnice hlásí, že na vzdálené farmě havarovalo letadlo. Vyšetřovatelkou leteckých havárií venezuelské vlády je plukovník Ramosová. Ještě nikdy nevyšetřovala tak rozsáhlou havárii. Z toho, co vidí, je v šoku. Všech 160 lidí na palubě, z nichž většina byli francouzští občané z Martiniku, zemřelo. Byl to pro nás skutečný šok, protože to byla naše první takto velká nehoda. Byl to nejvyšší počet obětí ze všech nehod ve Venezuele. Cítili jsme kvůli tomu obrovský tlak. Rozsah vyšetřování je děsivý. Ramosová ví, že letadlo, které havarovalo, je jedno z nejbezpečnějších na světě. Každý den jich létá přes 3000. Vyšetřování havárie tak oblíbeného letadla, jako je MD-80, je velká zodpovědnost, protože to může mít vliv na další letadla stejného typu. Kolumbijský, venezuelský a francouzský tisk z Martiniku se shromažďuje na místě neštěstí a žádá odpovědi. Letadlo havarovalo v nebezpečné oblasti poblíž kolumbijské hranice. Únosy jsou zde běžné. Venezuelská armáda informuje vyšetřovatele, že je dokáže chránit jen za denního světla. Nemáme moc času. Musíme všechno co nejrychleji zdokumentovat. Náš tým, včetně mě, určitě nebyl připravený na takto mimořádnou nehodu. Tato nehoda byla složitá. Bylo hodně obtížné rychle zjistit, co se stalo. Poté, co byly odneseny všechny oběti, bylo prvním cílem vyšetřovatelů zjistit, co z letadla na místě neštěstí zbylo. Pokud se na místě najde všechno, mohou vyloučit rozlomení letadla ve vzduchu. Mohli jsme rozlišit 4 části letadla. Ocas, část kokpitu a zbytky křídel. To znamenalo, že nedošlo k žádnému výbuchu ani srážce, která by nehodu způsobila.
Vyšetřovatelé vyslýchají majkitijského letového dispečera. Řekli mi, že jim zhasly oba motory. Máte na palubě potíže? Řekni jim, že nám zhasly oba motory. Cuando recibimos la información del Centro de Control de Maiquetía, Když jsme se dozvěděli, že posádka ohlásila zhasnutí obou motorů, okamžitě jsme se zaměřili na jejich funkčnost. Ano, teď se dostávám k rychlosti. Joe Sedor je vyšetřovatelem NTSB ve Washingtonu, kde se specializuje na zahraniční záležitosti. Jakmile jsme dostali hlášení o nehodě, kontaktovali jsme jak výrobce trupu letadla, tak i motorů. Protože jsme na začátku dostali informaci o zhasnutí obou motorů, začali jsme shromažďovat co možná nejvíce informací o motorech. Uvnitř motoru nejsou žádné známky po ohni. Loris měla s touto havárií plné ruce práce. Stala se na odlehlém místě. Týkala se 4 zemí a ona neměla dost lidí. Podíváme se, co můžeme zjistit o počasí, ve kterém letěli. Plukovník Ramosová ví, že prudké bouře mohou vyřadit motory letadla. V roce 1977 u letadla DC-9 s podobně upevněnými zadními motory došlo ke zhasnutí motorů při průletu bouří. Oba motory byly vyřazeny z provozu. Letadlo spadlo z výšky 5000 metrů, zabořilo se do země a začalo hořet. Vyšetřovatelé se domnívají, že motory letu 708 mohly zhasnout buď kvůli prudkému dešti, nebo kvůli divokým větrům. Jeden ze způsobů, jak si lze představit zhasnutí motoru, je, když se podíváte, jak zhasne zapalovací plamínek u vašeho domácího kotle. Motor řádně funguje, když uvnitř probíhá spalování. Když plamen zhasne, motor se vypne. Pokud zhasly oba motory, vysvětlovalo by to, proč letadlo spadlo dolů v celku. Plukovník Ramosová ale ví, že co přesně se s motory stalo, nejlépe zjistí pomocí záznamů ze 2 černých skříněk letadla. Ty by mohly ukrývat rozhodující letové a hlasové záznamy. Získání těchto dat je ale z politických důvodů komplikované. Dalším problémem tohoto vyšetřování byl mezinárodní aspekt. Šlo o kolumbijskou společnost, která odstartovala z Panamy, letěla nad Venezuelou a havarovala na jejím území. Takže Venezuela měla jen nepatrnou souvislost jak s letem, tak i s cestujícími v letadle. Venezuelská vláda, hluboce nedůvěřivá vůči Spojeným státům, měla poslední slovo v tom, kdo má černé skříňky prozkoumat. Protože se jedná o letadlo vyrobené ve Spojených státech, nabídli jsme jim naše vybavení, aby na něm přehráli údaje z obou záznamových zařízení. Oni ale požadovali, aby to bylo provedeno na francouzském zařízení BEA, což je náš francouzský protějšek. Černé skříňky jsou tedy poslány na odbornou analýzu do Francie. Francouzské letecké úřady se účastnili vyšetřování nehody, protože všichni cestující byli francouzští občané žijící na Martiniku. Mezitím se vyšetřovatelé zabývají další možnou příčinou selhání motorů – znečištěným palivem. Najdou cisternu, ze které se v Panamě do letadla tankovalo. Bylo důležité otestovat palivo, protože mohlo být příčinou, proč motory selhaly. Požádali jsme panamské orgány, aby palivo otestovali na znečištění. Ale výsledky byly negativní. Ahoj, doufám, že mohu nějak pomoci. Joe Sedor přijíždí z Washingtonu se 2 specialisty na motory. Jakmile jsme dorazili na místo, jedna z prvních věcí, na kterou jsme se chtěli podívat, byly motory. Můj vyšetřovatel motorů a vyšetřovatelé od Pratt a Whitney důkladně prozkoumali oba motory.
To, co zjistili, bylo překvapivé. Oba motory vykazovaly známky vysoké rychlosti rotace při nárazu. Důkazy svědčily o tom, že oba motory běžely na vysoký výkon. Vyšetřovatelé potvrzují, že motory byly plně funkční. Když jsme dostali výsledky analýzy motorů, zjistili jsme, že řádně fungovaly. Máte na palubě potíže? Potvrzuji. Řekni jim, že nám zhasly oba motory. Zhasly nám oba motory. Podle všeho to vypadá tak, že když letadlo narazilo do země, lopatky se ještě otáčely. A ke zhasnutí, které posádka udávala, nikdy nedošlo. Hlavní podezřelý z nehody jednoho z nejoblíbenějších letadel na světě je zproštěn viny. Vyšetřovatelé potřebují další vodítko. To nás donutilo, abychom co nejdříve získali záznamy z datového i hlasového letového záznamníku. Tým spoléhá na to, že příčinu nehody osvětlí 2 černé skříňky letadla. Cestují do Francie, kde byla jedna ze skříněk otevřena. Když poslouchají zvukový záznam z kabiny pilota, jsou překvapeni tím, co slyší. Je to ztráta rychlosti, kapitáne. Je to ztráta rychlosti. Poté, co jsme si poslechli záznam z kabiny pilota, jsme zjistili, že letadlo ztratilo rychlost. Jak je možné, že letadlo ve výšce přes 9 kilometrů ztratilo rychlost, když mu fungovaly oba motory? Aby se vytvořil vztlak potřebný k letu, musí nad křídly velmi rychle proudit vzduch. Ke ztrátě rychlosti letadla dojde tehdy, když vztlak nad křídly poklesne až k hranici, kdy už ve vzduchu neudrží hmotnost letadla. Není obvyklé, aby letadla ztrácela rychlost v tak velké výšce. Vyšetřovatelé doufají, že druhá černá skřínka odhalí, proč k tomu došlo. Když jsme otevřeli datový záznamník, tak přestože byl dost poničený, jeho stav uvnitř byl dobrý. Byla to pro nás obrovská úleva. Z nějakého důvodu však byla většina informací ze záznamu nepoužitelná. Některá data se bohužel nedala použít. A právě data, která nebyla k dispozici, byla velmi důležitá. Například poloha výškovky, kormidla, náběžný úhel a především tlakové poměry v motorech. Pro Sedora je to velké zklamání. Potřebujeme ty parametry motorů. Čísla o tlacích v motorech by vyšetřovatelům řekla, jaký výkon motory měly. Udělali by si obraz o tom, jak letadlo v posledních minutách letělo. NTSB ve Washingtonu nabízí pomoc. Moderní software by možná dokázal některá ztracená data získat. Chtěli jsme získat jakákoliv data o motorech, která by se podařilo obnovit. Mezitím vyšetřovatelé pátrají po dalších příčinách, které by mohly způsobit ztrátu rychlosti. Je to velká bouře, pravděpodobně s hustým deštěm. Zjišťují, že letadlo letělo mrazivým a vlhkým počasím, které mohlo způsobit tvorbu ledu. Ztrátu rychlosti mohl způsobit led na křídlech. Když se na letadle vytvoří led, zvětší se vzdušný odpor, naroste hmotnost a poklesne vztlak. Letadlo MD-80 je vybaveno odmrazovacím systémem. Při zapnutí systému se vhání horký vzduch z motoru do křídel, kde zabraňuje tvorbě ledu. Podíváme se, co dělali s ledem. Rozsviťte pokyn k zapnutí pásu. Bože, to je hrozné počasí. Když letadlo stoupalo do výšky 10 000 metrů, kapitán Ospina se rozhodl pro neobvyklý krok. Vypnout motorové odmrazování. A o chvíli později se první důstojník Munoz ptá, jestli má odmrazovací systém znovu zapnout. Měl bych to znovu zapnout, kapitáne? Máme led?
Piloti běžně zkoumají, zda se za kovovým rámem okna netvoří led. Zapněte to. Zdá se, že kapitán led viděl. Protože letěli v chladných a vlhkých podmínkách, vyšetřovatelé nevědí, proč posádka jednoduše nezapnula odmrazování a nenechala je trvale zapnuté běžet. Za povětrnostních podmínek, ve kterých letěli, měli používat odmrazovací systémy po celou dobu letu. Vyšetřovatelé chtějí vědět, zda posádka neudělala chybu, která by dovolila, aby se na křídlech vytvořil led, který by pak způsobil ztrátu rychlosti a pád letadla. Nadějný nový důkaz o havárii letu 708 West Caribbean, který by mohl vést k odhalení příčiny neštěstí, vrací vyšetřovací tým na začátek. NTSB dokázala zrekonstruovat chybějící data o motorech MD-80. Je to pro nás velmi důležité, protože nám to umožnilo porozumět průběhu činnosti motorů během letu. Pokud by byl na křídlech led, motory by musely pracovat na vyšší výkon, aby překonali tření, které by tím vzniklo. Hodnoty výkonu motorů by vzrostly. Podívej se na tohle. Výkon motorů nerostl, ale naopak klesal. Tohle ukázalo, že na trupu letadla nebyl žádný led. Led ztrátu rychlosti nezpůsobil. Co to tedy bylo? Vyšetřovatelé musí zjistit, proč motory nedokázaly dodat výkon nezbytný pro udržení MD-80 ve vzduchu. Vodítkem by mohly být problémy letecké společnosti z minulosti s dodržováním bezpečnostních opatření. Společnost už byla nařčena z létání s přetíženými letadly. Kolumbijské orgány jedno letadlo na letišti v Bogotě zvážily a výsledek porovnali s manifestem. A několikrát se zjistilo, že letadlo bylo těžší, než podle záznamů mělo být. Došlo ke ztrátě rychlosti letu 708 proto, že letadlo bylo příliš těžké. Během návštěvy Panamy jsme si všimli toho, že West Caribbean neměli moc přísné kontroly zavazadel cestujících a jejich hmotnosti. Pokud je letadlo příliš těžké, může se stát, že nemůže letět ve vyšších výškách, kde je řidší vzduch. Piloti musí všechno velmi pečlivě vypočítat. Pilot se řídí tabulkami výkonu letadla, jeho hmotností a okolní teplotou, aby věděl, v jaké výšce může letět. Vyšetřovatelé nevědí, zda kapitán Ospina provedl výpočty správně. Připravit se? Teď se snaží vypočítat, zda let 708 nebyl příliš těžký na to, aby se ve výšce 10 000 metrů vyhnul ztrátě rychlosti. Šli jsme tedy zpátky a podívali jsme se na počet cestujících na palubě, počet členů posádky a hmotnost samotného letadla se zavazadly. Letadlo už otestovali při nahlášené hmotnosti 68 600 kg. Dobře, přidáme pár tisíc kilogramů na těžší zavazadla a špatně zvážený náklad. Let's try 155,000 pounds. Tak zkusme 72 000 kilogramů. Vyšetřovatelé provedou výpočty pro letadlo, které je hodně přetížené. Výsledek je překvapivý. Dokonce i letadlo s vyšší startovní hmotností by dokázalo udržet výšku 330. Pro vyšetřování je to slepá ulička. Něco nám chybí. Let's go back to the beginning. Začneme znovu od začátku. Ani po mnoha pokusech nemohou vyšetřovatelé přijít na to, co způsobilo ztrátu rychlosti letadla. Díky. Odpověď musí mít něco společného s tím, jak se v letadle využívá výkon. Po zapnutí odmrazovacího systému se z motoru výkon odebírá a tím se snižuje jejich tah.
Snížení tahu může ovlivnit chování letadla v závislosti na hmotnosti a výšce. Studie výkonu odhalila, že letadlo mohlo ve výšce 33 000 stop, tedy 10 km s vypnutým odmrazováním, letět naprosto bezpečně. Zapnout odmrazování, prosím. Nicméně se zapnutým odmrazováním mohlo letět pouze ve výšce 31 900 stop, tedy 9,7 km. Bylo to odmrazování. Okradlo je o výkon, který potřebovali. Neměli letět výš než 9,7 kilometru. Došli jsme k závěru, že letadlo letělo na svou hmotnost a s ohledem na počasí příliš vysoko. Zapněte to. Když posádka zapnula odmrazovací systém, vzdušná rychlost se začala snižovat. Snížil se tah motoru. Vyšetřovatelé došli k závěru, že ke ztrátě rychlosti letadla vedlo snížení tahu motoru. Pane, právě jsme dostali konečný seznam nákladu. Předpokládají, že při výpočtu výšky letu kapitán Ospina zapomněl na snížení výkonu motoru při zapnutém odmrazování. Při plánování se musí brát v úvahu mnoho faktorů. A to v tomto případě zjevně neudělali. Pokud ale ke ztrátě rychlosti vedl nízký tah motorů, proč si toho posádka nevšimla? Částečnou odpovědí je to, že zatímco problém vznikal, tak letadlo neřídili. Měli zapnutého autopilota. Autopilot by neměl ztrátu rychlosti letadla připustit. Vyšetřovatele nyní zajímá, proč to tento konkrétní autopilot umožnil. Při zkoumání autopilota v letadle MD-80 objevují zprávu od výrobce letadla. Do letecké společnosti byla zaslána před 3 roky. Za určitých podmínek může vzdušná rychlost klesat až k varování o ztrátě rychlosti a teprve pak se autopilot vypne. Ve zpravodaji vydaném Boeingem je popsán jiný incident s autopilotem, který byl téměř totožný s tím, jaký se stal letu West Caribbean. Zpravodaj upozorňoval posádky, že pokud nastaví autopilota na udržení výšky letadla, měli by pečlivě sledovat vzdušnou rychlost. V návodu k obsluze je upozornění, že se zapnutým autopilotem a při udržování výšky může dojít k podobné situaci, kdy letadlo udržuje výšku, ale vzdušná rychlost se snižuje, pokud by ji piloti nesledovali. Pro udržení výšky při poklesu rychlosti se letadlo naklání dozadu. Nos se zvedá a zvětšuje se úhel náběhu, aby tak vznikl vyšší vztlak. To ale představuje problém, protože jistý úhel nemůžete překročit, pak dojde ke ztrátě rychlosti. V tomto případě dovedl autopilot letadlo do situace, která vedla ke zvětšování úhlu náběhu a nakonec ke ztrátě rychlosti. Přestože zpráva byla velmi důležitá, neexistoval důkaz, že by se někdy dostala až k pilotům West Caribbean. Vyšetřovatelé teď lépe rozumí událostem, které způsobily ztrátu rychlosti. Posádka nesledovala měřící přístroje, protože věřila, že autopilot bude udržovat správnou rychlost. To se však mýlili. V tomto okamžiku si kapitán všiml, že něco není v pořádku. Nemůžu přidat. Jdu na záchod. Věděli, že mají problém, ale nevěděli proč. Kapitán se rozhodl klesnout do výšky, kde by jejich motory fungovaly lépe. Sestup do výšky 9,5 kilometrů byl správným rozhodnutím. Proto vypnuli autopilota a začali klesat. Dej mi 3-1-0. Letadlo už mělo velmi blízko ke ztrátě rychlosti. Posádce ale chybělo k překonání problému jen pár vteřin. Pokud by během tohoto klesání dosáhl výšky 9,5 kilometru, rychlost by se zvýšila a vztlak by se znovu obnovil. A po vyrovnání by nenastal vůbec žádný problém. Skoro se jim to podařilo. Kapitán ale nedbal na největší hrozbu. Letadlo stále letí pomalu a se zvednutým nosem pod nebezpečně velkým úhlem. A tady posádka neměla štěstí.
Počasí, ve kterém letěli, bylo plné turbulencí. Vítr byl velmi silný a letadlo zranitelné. Naše testy prokázaly, že vzestupný proud vzduchu o rychlosti pouhých 32 km za hodinu by stačil na to, aby způsobil letadlu ztrátu rychlosti a vztlaku. Vyšetřovatelé došli k závěru, že letadlo vlétlo do silného vzestupného proudu, který zvedl nos letadla dostatečně vysoko na to, aby mu způsobil ztrátu rychlosti. To byl kritický stav, který už posádka nezvládla. Piloti spolu téměř nemluvili. Kapitán si myslel, že zhasly oba motory. Řekni jim, že nám zhasly oba motory. Zhasly nám oba motory. Kapitán neříká prvnímu důstojníkovi, co má dělat. Kapitán se jen soustředil na motory, měl tunelové vidění, jestli chcete. Což byl v této situaci velký problém. Vyšetřování havárie letu 708 je téměř u konce, ale zbývá ještě jedna nevyřešená záhada. Je to ztráta rychlosti. Munoz zřejmě věděl, co se děje. Proč posádka nedokázala ztrátu rychlosti překonat, když nácvikem této situace prošla? Aby pilot překonal ztrátu rychlosti, musí zvýšit výkon motoru a sklonit letadlo dopředu. To znamená zatlačit řídící páku dopředu. Získané letové údaje ale ukazují, že to kapitán Ospina neudělal. Nejsou tu žádné známky toho, že by pilot zatlačil páku dopředu, aby snížil úhel náběhu a zvýšil rychlost. Přitahuje řídící páku k sobě. V této chvíli už bylo nemožné ztrátu rychlosti překonat. Kapitán měl tlačit dopředu. Otázkou zůstává, proč to neudělal. Vyšetřovatelé získávají první vodítko, když znovu prozkoumají záznamy údajů motorů přesně v okamžiku, kdy došlo ke ztrátě rychlosti. To kapitána zmátlo. Ve chvíli, kdy došlo ke ztrátě rychlosti, ukazatele výkonu obou motorů začaly klesat. Je dost pravděpodobné, že to piloty zmátlo. Když dojde k narušení proudu vzduchu vstupujícího do motorů, vede to k obtoku motoru a poklesu jeho výkonu. Kvůli svislým vzdušným proudům se pravděpodobně zvětšil úhel náběhu letadla. Sání motoru se proto naklonilo a zmenšil se tak jeho účinný průřez. A protože výkon motoru byl dočasně snížený, kapitán z toho chybně vyvodil, že došlo k jejich zhasnutí. Je to ztráta rychlosti. První důstojník křičel ztráta rychlosti, kapitáne, ztráta rychlosti. Ale kapitán na to vůbec nereagoval. To naznačuje, že kapitán se soustředil hlavně na motory. A protože kapitán nevěděl, že došlo ke ztrátě rychlosti, situaci ještě zhoršil tím, že řídící páku přitáhl k sobě. To udržovalo nos letadla nebezpečně vysoko. Řekni jim, že nám zhasly oba motory. Zhasly nám oba motory. Posádka nedokázala porozumět situaci, ve které se ocitla. West 708, letíme dolů na 240. Máte na palubě potíže? Zhasly nám oba motory. Při ztrátě rychlosti vznikaly silné vibrace. Sledovali motory, které se zastavovaly a také komunikovali s dispečerem. V té době neprobíhalo v kabině pilota žádné hledání závad. Pro pilota to byla velmi obtížná chvíle. Je velmi důležité, aby spolu piloti účinně komunikovali. V tomto případě ale není slyšet, že by spolu piloti mluvili. Byla to téměř tichá kabina až do chvíle těsně před nehodou, kdy zjistili, že mají velký problém. V tu chvíli už ale bylo příliš pozdě. Dostali se za hranici, odkud už nebylo návratu. Během klesání podle záznamu letových dat dosáhly rychlosti klesání v průměru přes 12 000 stop nebo 3600 metrů za minutu. Při takové rychlosti klesání jim neznemožňovalo jakoukoliv koordinovanou činnost jen přetížení, ale i silné vibrace. Z toho důvodu slyšíte, jak se hlasy na záznamu třesou. Negativní. Jsme ve 14 000. Jsme v 41 000. A klesáme dolů, letadlo je neovladatelné. To je způsobeno silnými vibracemi letadla.
Pro všechny na palubě byl závěrečný pád děsivou noční můrou, která trvala téměř 3 minuty. Whisky, Charlie, whisky. Když plukovník Ramosová společně se svým týmem hovořila s přáteli a rodinami pilotů letu 708 West Caribbean, Jaký byl, když byl doma? zjistili další dlouhotrvající problémy, které mohly pomoci vysvětlit chování posádky. Společnost West Caribbean procházela hlubokou finanční krizí. Kvůli ekonomickým problémům West Caribbean nedostávali členové posádek už 6 měsíců plat. To mohlo ovlivnit kapitánovo soustředění. Vyšetřovatelé zjišťují, že kapitán Ospina byl nucen vzít druhou práci a přivydělávat si v baru, aby zabezpečil svou rodinu. Kapitán byl kvůli finanční situaci pod nesmírně silným tlakem. Už se to vyřešilo s palivem? Myslím, že už to brzy bude, kapitáne. Před nehodou měla posádka v Kolumbii několikahodinové zpoždění, protože letecká společnost nezaplatila za palivo. Ten den to byl jejich 3. let ze 4. Posádka byla pod velkým tlakem, protože už měli zpoždění a nevěděli, zda jejich poslední let nezruší. Je to ztráta rychlosti, kapitáne. Je to ztráta rychlosti. Vyšetřovatelé také věří, že 21letý první důstojník měl dát najevo svůj názor zřetelněji. Mezi kapitánem a druhým pilotem byl značný věkový rozdíl a to mohlo druhého pilota zastrašit ve chvíli, kdy se měl ozvat. Mám to zapnout, kapitáne? Máme let? Nezávisle na tom, jak mladí jsou první důstojníci a jak starý a zkušený je kapitán, vždycky mají právo na záchranu svého života, pokud vidí, že se děje něco špatného. Je to ztráta rychlosti, kapitáne. Je to ztráta rychlosti. A pokud upozorňují kapitána, který nereaguje, měli by reagovat sami. Závěrečná vyšetřovací zpráva říká, že oba piloti si dostatečně neuvědomovali vzniklou situaci. I když o jednání pilotů jsou při tomto letu pochyby, musíme se také podívat na leteckou společnost. Zajišťovala společnost řádný výcvik? Zjistili jsme, že výcvik nebyl dostatečný, že neprošli řádným výcvikem součinnosti posádky ani řádným výcvikem pro případy ztráty rychlosti. Havárie se stala v důsledku řady faktorů, které nelze přisoudit pouze posádce. Vedení letecké společnosti bylo v žalostném stavu. A tyto chyby mohou časem vést k nehodám. Negativní. Máte na palubě potíže? Jsme ve 4200 metrech, klesáme. Letadlo je neovladatelné. Zpráva přináší dlouhý seznam doporučení, aby se zajistilo, že tragédie letu 708 se už nikdy nebude opakovat. Doporučili jsme kolumbijským úřadům pro civilní letectví, aby se zlepšil výcvik pilotů. Zejména lepší výcvik komunikace mezi piloty a lepší znalost používání autopilota. Poté, co došlo k havárii, letecká společnost ukončila svou činnost a už nikdy ji neobnovila. Zbankrotovala a jednoduše zmizela. West Caribbean Airways ale za sebou zanechala cenný odkaz. Lepší bezpečnostní opatření pro každé letadlo MD-80, které dnes vzlétá k obloze.